Pátá jednotka OMLT je tvořena z vybraných jedinců příslušníků 4. brigády rychlého nasazení. Jádro jednotky tvoří 43. výsadkový mechanizmy Prapor a speciální odbornosti jsou vybrány z jiných složek a útvarů armády AČR. Její úkol je všestranná výcviková pomoc 3. Kandaku afgánské národní armády s cílem zabezpečit jejich plnou operační samostatnost boji proti nepříteli. Samozřejmě afgánská armáda je ve výstavbě teprve 10 let, samozřejmě potýká se s mnoha problémy, zejména logistického charakteru, dále má problém s personálním obsazením velitelských míst, ale jsem přesvědčen o tom, že po roce 2014 bude schopna plnohodnotně bojovat s nepřítelem a zabezpečit bezpečnost své vlasti. Dneska tady máme nový příslušníky, u nich probíhá základní cvičení ve střelbě, používání zbraně M16, přebíjení, reakce na protivníka a tak dále. Začínají se učit na vzdálenost okolo 15-20 metrů, potom pokračují dál do vzdálenosti 200-300, 350 metrů. Afgánský vojáci obecně mají problém s koordinací těch pohybů, mají problém s tím, že nevědí, co s rukama, kolikrát přehazují si pušku z jedné ruky do druhé. My se je snažíme naučit jednou rukou ovládat pušku, druhou rukou ovládat zásobník. To jim zatím dělá největší problémy. Jelikož z důvodu, že se staví koaliční síly a palebná podpora pro jednotky ANA už není tak mohutná, jak bývala, tak se klade velký důraz na to, aby jednotky ANA měly schopnost sami podporovat své jednotky minomety, které jsou většinou dislokovány na předsunutých stanovištích. V případě našeho mentorovacího stanoviště jsme tam 6členný mentorovací tým a 70 až 80 příslušníků ANA. Takže momentálně zde probíhá výcvik CID, kdy naši kluci připravili pro afgánské mentorované vojáky takovou stezku, dá se říct stezku odvahy, kdy jim na cestě schovali několik IDček a úkolem afgánských vojáků je projít tuto stezku, najít IDčka a vlastně zahlásit to veliteli mentorované skupiny. Pozorní jsou, oni se snaží, mají nějaké mezery, ale s každou další hodinou se zlepšují. Zúčastnil jsem se vlastně první omelety, která tady byla v letech 2010-2011. Ta situace tady byla samozřejmě jiná, protože ten koncept omelet tady teprve začínal. Dostali jsme přidělený kandak, který byl čerstvý, takže ten úkol byl o to vyzývavější a začalo se okamžitě po příjezdu sem na základnu Sultan Kale vyjíždět ven. Teďka jsme tady zpět s pátou omeletou, je to o 2 roky později, je tady vidět pokrok, afgánská armáda, vlastně už je tady kandak, který tady působí déle, tak samozřejmě zná lépe prostředí, operuje tady soběstačněji. Probíhá to víc hladce, než to probíhalo za první omelety, kdy to všechno začínalo samozřejmě. دوستای چیکی ما که با کمیت 56 نفر با کندک سه ملوشوار قلوردی 203 تندر همکاری دارن یک تیم بسیار خوب است ما را در بخشای پلان گذاری فعلا سربازای ما با تمرینات کشف ماین تطهیر ماین و سایر تکتیکا ضرورت دارن که از طرف دوستای چیکی Určitě se nám jako každé předešlé jednotce podařilo posunout operační linii dopředu. Jako nemalý úspěch považuji to, že se podařilo rozjet naplno plánovací proces, operační plánovací proces nastupní rota. Najednou se nám podařilo zadržet velké množství po domácku vydomené tráviny, což se projeví v letní sezóně větším klidem na komunikacích.